Nachystaný taneční plac pod zeleným v Hruškách se zaplnil, ale jen na chvíli. Těsně před zahájením předhodovního zpívání začalo docela slušně pršet. Hrušecké však nic nezaskočí a během chvilky bylo vše přestěhováno uvnitř sále, včetně techniky. Během stěhování jsme alespoň stihli vyspovídat pořádající mužáky a také účinkující. Jaký je program celého předhodového zpívání v Hruškách? No tak je to dost takové tradiční, takže jsme pozvali několik mužáckých sborů z okolí, kterým máme taky mimo jiné co oplácet, takže udržujeme s těma sborama nějaké kontakty. Jsou to mužáci z Kostic a Tvrdonic, z Moravské Nové Vsi a pak z Němčiček. Pak jsou tady ženské sbory z Kostic a z Moravské Nové Vsi. Děti samozřejmě, které patří na první místo toho programu, to je dětská cymbálová muzika z Lužic. No a solisté Olga Baričičová s Lukášem Prajkou, pak si zaspívá solo Joška Severin mladý a náš člen sboru Jara Snopek. No a tak zhruba tak to je, snad jsem na někoho nezapomněl. Kolik vás dnes bude zpívat? Nás Hrušťanů by mělo být asi 13. Jste v úvodu programu Mužáci z Hrušek. Jakou písničkou přivítáte všechny návštěvníky? Tak je to taková klasika podlužácká, Teče Bystrá Morava z vršku do doliny. A to je, moc se to nespívá, ale myslím si, že to má zajímavý text a prostě pro současnou i takovou tu sociální situaci se ta písnička docela dost hodí. Pan Tichý zmínil, že dětičky jsou na prvním místě. Více nám o souboru prozradila jejich vedoucí Ivana Šimčíková. Zastihli jsme je při společné zkoušce. Dětská cymbálová muzika z Lužic je podporovaná obcí Lužice, ale děti jsou samozřejmě z celého regionu a máme tu právě i 3 nebo 4 muzikanty z Hrušek. Cymbalista a 2 houslistky. Dneska budete vystupovat v programu. Co máte v plánu zahrát? Jsme stálými hosty, ale máme dneska poprvní nového primáše, že děti odrůstají, tak se role mění, takže jsme zvolili takové písničky, které nám sednou, spíše jsme volili veselejší, až potom závěrečnou bychom chtěli, aby si s námi lidi zaspívali. Co to pro tebe znamená primášovat? Je to jako taková velká zodpovědnost, kdy vlastně musím být jako takový dohled nad tou cymbálkou a nad těma ostatníma členama, ale zároveň je to aj velká čest. Mužáci z Hrušek měli tentokrát mezi sebou jednoho významného hosta. My se můžeme pochlubit, že v našem mužáckém sboru máme takové jednoho významného člena a tím je pan Michal Wittmann, bývalý honorární konzul České republiky v Lucembursku a čestný občan naší obce. Jak se tak zadařilo, že jste sem přijel až do Hrušek? To je daný přátelstvím, dlouholetým hlubokým přátelstvím mezi hrušeckými a hlavně s bývalým starostou Frantou Tichým, když dnešní paní starostku Janu Filipčovou znám od té doby taky. A je to daný opravdu, že jednou jsme se setkali a najednou nějak nám to přišlo všechno přirozené, spontánní a od té doby se vídáme pořád. Kde jste vzal hrušecký kroj? To je neuvěřitelná štědrost a obdivodný gesto přátelství, protože celý krojně byl věnován mužáky z Hrušek. Začalo to košulí, kloboučkem, butami, všechno a všechno jsem dostal od nich. A to je něco, co já považuji za svaté, výjimečné, protože nějaký t-shirty a džiny americký, to nosí jakýkoliv človíček na celém světě, to není originální, oni nic nemají, nemají kulturu, nemají, neumějí si vypěstovat cokoliv k jídlu, ani víno neumějí, tady si lidé zatancují, zaspívají, popijí, pobaví se, to je opravdu něco, co je podle mě hlubšího než veškerý politický systémy, ať jsou to Habsburkové, nebo Evropská unie, nebo Sovětský svaz a všechno tohle je mnohem důležitější a přetrvá staletí další režimy.